parada. Mám dost, zbytek musím nějak vymyslet. Tak, konečně sluníčko, tady jsou křapíci. Podívejte se, jak se jim líbí. Tak, zjistil jsem, že křapíci mají stezku až tamhle dozadu na kompost, kde mi žerou starý jablíčka. Podívejte se. Hajzlíci. Je to nádhera? Ahoj lidi, tady je bratříček, dneska mám úžasnou náladu a po tom minulým rozfrcaným, dlouhým, kouskovaným díle bych chtěl udělat nějaký pořádný. Jsem moc rád, že koukáte na Kozla zahradníka, mě tohle neskutečně baví, vlastně mě to baví ze všeho nejvíc. A dneska s váma projdu celou zahradu, abyste viděli, o čem tady mluvíme. Právě teď mi složili 9 tun krásného kamení přímo před barák, krásného kačírku, který tady budeme zasypávat. A krásně sprchlo právě teď první jarní deštík, je 21. dubna, všechno začíná růst, já mám obrovskou radost, spoustu energie, tak jdeme na to. Takže začínáme v jeho východním cípu zahrady, kde vlastně máme tady tu novou část, kterou vy znáte velmi dobře s tím srázem, já jsem z ní pořád úplně nadšenej, ale pořád není zatravněná. Tady vidíte řadu habrů a tady pod tím zatím chaos a bordel bez úpravy. Když se projdeme vlastně, tak máme, teď jsem tady vysadil, tady jsou tady nějaký maliny, ostružiny a tak dále. Rybíz ještě je tady v tom plevelu. Tady jsem vysadil nový skalník. Tady je nějaká růže. Tady je jakési křoví. Tady je umístěn jehličnan s názvem Karel. Tak se přímo jmenuje, asi smrk, nebo já vůbec nevím. Další skalník, další růže, další cosi, netuším, další skalník. Nájezdy ty znáte velmi dobře, už jste viděli. Tady jsem umístil další skalník, tady. Další růže. Ne, tady je růže, tady je nevím. Tady je další skalník. A tady tu poslední část, tak tady budu asi dávat jahody do toho srázu a bude to takový jako vyvýšený záhon. To rozdělím na jednotlivý takhle linie a patříčka a uděláme z toho záhon. A tady jsme samozřejmě prošli se rovně, tady mám tu divokou nějakou třešeň, tady mám vzrostlou třešeň, bez lísků, myslím, křapíky znáte. Přicházíme. Tady se sousedem, že jo, mám sráz, tady to není dobrý, tady bývaly stavebniny, jsou pryč, tady přicházíme ke kompostu. Ježiš, tady je krásně lidi, ty vole, to je dokonalý. Kompost, ten si jede svojí, lísky, ty jste viděli, ty jsou očištěný, podívejte se, tady je krásně průchodno, bože, to je nádhera. A pokračujeme, nahoru, všechno vyčištěný.
Támhle ten horní plot, ten bych rád, nejradši bych ho schoval pod břečťan. Normálně bych tam vysázel ten plevel a dal tam břečťan. Tady na tu západní stranu nevím, na to zatím prdím. Tady máme nějaký ořechy. Mezi to, kdyby se dokázala natáhnout síť, to by bylo úžasný. Tak, tady to znáte velmi dobře, tady jsem dělal své blbosti. Co nevíte, ale je, že mám dřevo. Byl jsem v lese. Takže podívejte se, z té šaškárny tady je najednou dřevník. Je to plný dřeva. Sice ještě nemám krep, ale tak já ho časem pořídím. Není kam spěchat. Tady je sakura. Tady jsme nahoře, že jo, na tom srázu. Tady jsou jednotlivé křoviny. Lípa. A nevím, vrba, nevím. Tamhle to je můj střed na kameru, tam jsme začínali. Teď potichu, tady bude Karel. Vyvýšený záhon znáte. Tady roste tráva. Pšt. Tak, a teď tady nalevo habry, 50 habrů od Kuby. Tady teď budeme vozit kačírek. Pěkně. Tak, těch proliváků si nevšímejte, ty zbyly a nějak se využijou. Tady kačírek. Tady je ta nejhorší část, kterou hodlám letos celou změnit. Protože jsem skoro nesvítí sluníčko, je to tady podmáčený. A tady se toho zbavím. Tady je jilm, pevně věřím. A přicházíme ke vchodu. Tady vidíte, jsem si vyrobil takový nášlapový schod z proliváků. Tady jsem konečně okamenoval a připravil na zasypání čerpadlo se vstupem do kanalizace. Tady auto, že jo, garáž, to znáte. A tady jsem si připravil, tohle je od Blanky Dobrý, jedný z mých prvních patronek. To je, ne hyacint, rododendron, ne, hortenzie, je to určitě, doufám, hortenzie, sakra, je lapnatá, vím, že to je nějaká věc, která je lapnatá. A teď doufám, že to je hortenzie, nebo jo, doufám. Taky zasypu komplet. A tady mám, ježiš, podívejte se na to nádheru, o můj bože, stál dost peněz. Tohle všechno jsem sehnal zadarmo, tohle 100 kamení, takže tady udělám takovýhle val. S tím jsem začal včera, kdy ten kamen, protože s ním teď nevím úplně přesně, co všude si jde udělat, tak ho takhle obsypu. Takhle, tady mám moje provizorní schody. Našel jsem pěkný kamen, ale celou dobu tady slouží takhle prolejváky, to všechno se musí udělat. Tady, pozor, prosím pěkně, moje americká schránka. Tak, je, leták. No jo, to je krása, lidi. Tak, co dávej, v Kauflandu, tak tam zůstaň. Tak, tak jo. Tak jdem na to. Tak je. Tady končí pozemek. Zase východní část domu, na východní straně se nikdy nežije, takže nedoporučuji jako nějak východní strany řešit. Tady to jsem si zdil sám, to je první chvíle v mém životě, kdy jsem něco zdil. Nevypadá tak hrozně, jak bych čekal. Tady mám připravený základ na nájezd na tu garáž. A tady vlastně jsem to jenom zavozil, tady byl hrozný rybník. Tady jsem to zavozil takhle, jenom jako trávník. A jak vidíte ten pruh, jak se rozšiřuje. Takový fascinující je, protože můj dům není položený přesně směrem na jich. Tady mám vývod dolů do stěny a jsme zase tady. A všimněte si toho, jak se zúžuje ten proužek, který je suchý. Jestli to ve stínu bude vidět víc. Vidíte to? A tamhle se do nekonečna ztrácí a už tam není. Je fascinující, že ten pruh je přesně na jich. Že prostě když padá ze spoda, tak přesně, úplně přesně na jich. Jo, že takhle je jich sever a ten dům je prostě malinko hozený to, takže světové strany dávají smysl.
které je to nejhlubší, pak už se to bude jenom zlepšovat. Jak vidíte, tak tohle jsem dal přibližně, ty kameny, přibližně do roviny s koncem fasády. Takže se to snažím zrovnat k fasádě, i když ty kameny jsou kdo ví jak. Začal jsem poměrně rovně, ale tamhle už je to totální divočina, už se neměstí. Ale díky tomu já si tamhle nakopu hlínu a vlastně si to k těm kamenům tady dorovnám s tou zeminou. Takže teoreticky tady bude takový jako krásný přechod, ale bohužel tady, kde teď stojí kamera, prostě není dost hlíny a dost zeminy, aby to bylo celý v jedné rovině. To jsem podcenil a nevěděl jsem, fakt jsem netušil, že té hlíny prostě nemám dost. Během těch dvou let jsem s ní různě operoval, hromada jí skončila ve svahu, díky tomu je to tady tak veliký nahoře. Tak uvidíme, tak to vyřeším, to vyřeší budoucí bratříček. Tak jdem makat. Tak, první část je za námi. Tak, vypadá to prostě úžasně, já vím, že to není moc vidět, ale když vám to ukážu odsáď, tak už to vypadá jako mnohem líp. Ještě až k tomu dovalím tu hlínu. Takhle, úplně čistý, až sem. Jediný problém je, že půlka toho je pryč. A vzhledem tomu, že to stálo 7000, tak takový 3000 jsou pryč. A teď budeme pokračovat na tuhle rostlinu latnatou. A tady máme, já jsem se schoval na toho papírek. Blízkavka Fraserova. Tamhle mám nějakou čínskou trávu a tamhle mám cosi. Je to zelený, takže je to v pořádku. A tady mám moje ekobioráceo topení. Tak samozřejmě kamínky versus mladé rostliny nic moc, navíc věškově to nevychází vůbec. Takže jsem si našel nějaký kalíšky, které tady mám tak stovku ze všech možných rostlin. Prorazím jim dno, nasadím to na ně, aby to mělo nějaký perimetr kolem těch kamínku, to se mi udělám tady s tím hyacint, hortenzie, rhododendron, něco. Do toho jebnu asi rašelinu. Pokud se ptáte na důvod, proč tam jebnu rašelinu, tak je to proto, že mi bylo zahradnictví úplný hovno a mám rašelinu, takže ji tam dám. A když to tomu nebude líbit, tak to dám zase ven. A pokud se ptáte, co jsou tohle ty dva husí krky, tak jedno je kabel od budoucího zvonku a druhý je kabel od budoucích elektrických hrad, který možná nikdy nebudou, protože tady nedávají smysl. A ty tady mám takhle, mohl jsem je nějak schovat nebo je můžu zasypat, to je docela jedno teď. Takže jdeme pokračovat. Já mám dost, přátelé. Já mám dost. Tak, zalito, zarašelíno. Připraveno, začištěno. Tak, zítra kameny obkládat, tohle za barák do té části, kam jsem nemohl kvůli Karlovi dneska. A ještě něco a krásný den. Tak, pro dnešek konec.